Takže čau lidi a vítejte u nového videa na tomto druhém kanále, kde si řekneme pár novinek ohledně Five Nights at Freddy's, které se ukázaly během 12. výročí. Ty hlavní novinky, tak jako asi o kterých se mluvilo nejvíc ze všech, ale jako je jich mnohem víc, ale ta hlavní, nebo zdá se mi ta hlavní, pač o ní jsem slyšel ze všeho nejdřív a jako první, je, že se v New Jersey v nějakým American Dream Mall staví reálná pizza Frederika Fazmedvěda. S tím, že fakt doufám, že tam bude takovejhle ten obrázek, jako je na tom tady jako oznámení, že se to staví, pač ten Freddy mi tady fakt přijde, jako by to bylo fakt z nějaký dětský restaurace. Takhle podle mě měl vypadat ten Freddy v tom filmu, pač tam na té restauraci vypadá trochu moc roboticky, ale jako i tam je, že skvělej, ale epický, že se staví opravdová Freddy Fazbear's pizza. Si počkáme 10 let a bude postavený reálný pizzaplex, ne? No, tohle je teda ta první informace. Staví se reálná Freddy Fazbear's pizza. Pokud bydlíte v New Jersey, můžete si prostě zajít do nové pizze Freddyho Fazbeara. Což opravdu je podle mě super pro lidi, co bydlejí v New Jersey. Teďka jim závidím. Nikdy jsem nečekal, že budu závidět někomu, kdo bydlí v Americe, pač jsem někdy v Americe bydlet nechtěl. Ale jediný důvod, proč bych jsem tam chtěl, je zajít si na pizzu do Freddy Fazbear's Pizza. A pak bych zase odešel. Další zpráva, další jako další zpráva, zajímavost, vlastně ohlášení a docela velký je, že vyjde FNAF World 2. S tím, že tady vidíte, že to je prostě dvojka a tam vzadu jsou postavičky z FNAF World a jako co jinýho než FNAF World by to bylo. Jako asi nebudou dělat Five Nights at Freddy's 2 předtím, než vyjde vůbec Five Nights at Freddy's. Takže na 99,9% tohle znamená, že vyjde FNAF World 2. Vydali to jako ohlášení Megacat Studios, což jsou tvůrci hry, která vyšla na 10. výročí FNAF Into the Pit, která v komunitě schytala docela jako dobrý recenze, pač Into the Pit byla fakt dobrá hra. A zároveň v poslední době FNAF World dostává mnohem větší jako chválu od fanoušků a mnohem víc lidí jako uznávají, že ten FNAF World vlastně je docela dobrá hra. Takže to, že se nám blíží že se nám vysoce pravděpodobně blíží druhý díl FNAF Worldu, je vlastně super. Je to snad už skoro 10 let, možná skoro 10 let, po tom, co vyšel první FNAF World. A tady to opravdu vypadá, že prostě na to budou navazovat. Nevíme, kdy to vyjde, nevíme, jak to bude vypadat, kromě téhle dvojky, ve kterých jsou ty obrázky těch postaviček z té hry asi. Nevíme, jak to bude příběhově, nevíme, jestli to bude zase jako tolik dětský. Jako i ta jednička tak měla hodně různých secretů a tak uvidíme, jestli to náhodou nebude mít i ta dvojka, což asi bude, i když jakože nevím, jaký secrety tam budou, protože třeba ten nový lore FNAF, tak po Secret of the Mimic je v podstatě už vyřešený, je v podstatě jasný, co to je. Jako, že Mimic rovná se glitch, že glitch trap je Mimic a i burn trap je Mimic a Vany je ovládaná glitch trapem, což je, že jiná verze Mimika a tak. Takže nevím, jestli to bude dál odhalovat ten nový lore. Možná, že se to bude vracet k starému loreu, ale kdo ví, jak to bude. Jako zase by byl podle mě zbytečný dělat starý lore, zase jako oživovat, když ten už byl ukončený. Ale možná to bude zase něco úplně jiného a možná to dokonce i
vydá úplně nový lore, úplně novou kapitolu, ale to je asi trochu divný, to mi nesedí, ale jednoduše na 99,999% bude vycházet FNAF World 2, což hodně lidí se na to těší, pač jak říkám, v komunitě v poslední době začal FNAF World dostávat po letech chválu, kterou si podle mě zasloužil. I když já jsem osobně FNAF World nikdy nedohrál, pač jsem neschopnej. Ve FNAF Worldu. A to asi jako nejdůležitější a nejvíc jako hypující podle mě je tenhle obrázek. Abyste k tomu dostali, co to vlastně je, jak to je a tak. Tady máme YouTube. To je kanál Steel Woolu, to asi vidíte. Což jsou samozřejmě tvůrci moderního FNAF. Což jako jasný Scott, furt jako to píše scénáře a tak. Ale jako tyhle ty hry dělají se základu. Tady takhle udělali 3 videa. Guestý FNAF charakter. První 2 vypadaly normálně. Prostě jste měli uhodnout ten charakter. Ale potom v tom třetím co tady objevuje vany samozřejmě a vy si říkáte jo, tady mám uhodnout vany a najednou těsně než se odkryje. Viděli jste to? Zkusím. To se blbě zachyťuje, ale prostě tam byl ten obličej. Jo, tady vidíte i to tělo. Nějak. Prostě vidíte tělo té nový vany, což kdo ví, kdo bude nová Vany, protože všechno jako naznačuje na to, že Vanessa už je od toho, že Vanessa je už odvanyovaná a Cassie je na to, aby vypadala jako takhle vysoká, asi moc jako stará. Možná to bude i Mimik, kdo ví? Kdo ví, jestli to vůbec bude Vany? Kdo ví, jestli se to vůbec odhalí, známe FNAF. Každopádně to hlavně je, že když se podíváte na tenhle část té nové masky, nebo co to je, a zadíváte se jí do očí, tak je tady v takovém tom Security Breach fondu nápis 2. Co na to vidíte? To byste měli vidět. Je tam prostě nápis 2, možná to mám tady jako v blbý kvalitě, případně si to najděte někde. A to podle mě na 100% jako říká, že se můžeme dočkat FNAF Security Breach 2. Což je super zpráva a podle mě to je i ukončení celé té nové éry. Páč mě nesedí, že by tam v té nové éře dělali něco víc, pač já už nevím, kam by v tom příběhu pokračovali, když v podstatě všechno už je odhalen a tak. Takže se nemůžu dočkat na FNAF Security Breach 2. A své teorie, kdo bude tato nová králičice, můžete psát do komentářů. Takže teoreticky tam pak může být nějaký timeskip a furt to může být ta, že jo, Cassie. Vím, že byly právě teorie, že nějak Mimik ovládne Cassie, ale to bylo předtím, než vyšlo tohle a ona fakt nevypadá z toho obrázku. Tady fakt nevypadá, že by byla nějak malá, takže kdo ví, kdo to je? Kdo ví, jestli to je vůbec postava, kterou známe. Možná, jak říkám, to je Mimik, anebo nějaký jiný AI kód třeba. To může být F10-4A. Ne, F10N4. Prostě Fiona, ta AI Fiona, neboli M1. Možná to je M1 nějak pokřivený. Prostě jak říkám, kdo ví, jak to nakonec bude.
A než úplně ukončíme tohle jako informační video, tak jsem vás jen rád jako viděl dnes na mém hlavním kanále, kde vydávám velkou FNAF teorii, na kterých jsem si dával hodně záležet a doufám, že se vám bude líbit. A ano, je to propojování světa Batmana a světa FNAF. Tak, toť vše. Doufám, že jste si video užili a nashledanou. Dejte teda ještě like a odběr na tenhle druhý kanál a like a odběr na můj hlavní kanál. Čau.